Zářijový transport, který přišel před námi, měl pomalu vymezenou dobu, která nám byla určena, totiž 6 měsíců. Říkalo se, že po 6 měsících půjde tento transport na práci. Dokonce se říkalo, kam Heidebreck se jmenovalo to místo. Jenomže to všechno nebylo pravda. Ten zářijový transport skončil v blízkém krematoriu. A když tak pomalu utíkali měsíce, přiblížil se i náš čas. Byli jsme v Osvětimi právě 6 měsíců. Dostali jsme takové ty lístky, které byly antidatovány, které jsme museli poslat německy. A to znamenalo, že se náš čas naplňuje. Na H jsme museli přeskočit ten takzvaný komín v baráku. Na H říct své číslo, čím jsme, to jsme věděli, že nesmíme říct učitelka nebo vychovatelka, nic takového ani náhodou. Byli jsme buď zahradnice nebo zemědělské pracovnice. Já jsem v té době vypadala ještě poměrně dobře, takže jsem hladce komín přeskočila a byla jsem zařazena mezi ty práce schopné. To byly ženy mezi 16 nebo 18 do 40 vybírány do pracovních táborů. Ale horší to bylo s mou sestrou. Té bylo tehdy 14,5 a ta selekce takových těchto děvčátek probíhala před barákem a Lída přiběhla celá uplakaná, že neprošla. Bylo třeba něco rychle, ale blesku rychle udělat. Kývala jsem na děvčata, která stála těsně u mě. Lidu jsme vtáhli mezi sebe, počkali jsme, až přišla řada na dvě ženy, které vypadaly velmi bídně, takže jsme předpokládali, že selekci ani náhodou projít nemohou. Šoupli jsme Lídu mezi ně, Lída hbitě přeskočila komín, zařvala své číslo a tentokrát prošla. Ostatně moje vytetované číslo s Osvětimi je 70989. Sestra měla osmičku na konci. Byli jsme tedy obě zařazeny mezi práce schopné s tím, že pravděpodobně na tu práci vyjedeme. S tátou jsem se rozloučit nešla, nemohla jsem. Z našeho skvělého táty se stal za těch 6 měsíců s Osvětimi stařec. On měl odjakživa brýle, velmi silné dioptrie, ty mu vzali, takže skoro neviděl. Nebyla bych to svedla. Moje sestřička mě řekla, že ona se s tátou rozloučit šla. Já bych mu nebyla mohla pomoct. Viděla jsem ho, jak tam stojí. Raději jsem tam nešla. Mámu, která se musela přihlásit pro své silné krvácení na nemocničním bloku, si vzal Mengele na pokusy. Na chvíli ji k nám pustil a já jsem ji prosila, aby mu řekla, že má dvě dcery,
se kterými by mohla odjet, aby ho uprosila, aby ji pustil. Nepustili. Ale máma mě zavázala slibem, že tu mladší sestru zachráním a že se o ní postarám. Já jsem slíbila. A sestře máma řekla, jdi tam, kam půjde Věra. Pak jsem ji viděla, jak pomalu jde. Měla takový šátek na hlavě a říkala jsem si, vidíš ji naposled, už ji nikdy neuvidíš. Máma sice o světí mi věla, jak jsme se po válce dozvěděli, skončila asi někde, snad ve Stutthofu, ale nepřežila.